Deník Moje noviny. Před okresním soudem v Mladé Boleslavi dnes stanul 41letý Marian Rafael, podezřelý z brutální vraždy v areálu psychiatrické léčebny v Kosmonosích. Je podezřelý, že v pátek večer upálil v popelnici jiného právě propuštěného 53letého pacienta léčebny. Muž byl přitom v době spáchání hrůzného činu na útěku, protože se včas nevrátil z povolené vycházky. Před soudem ale svoji vinu popíral. Nic jsem neutazil, jako nic jsem neudělal. A proč jste dneska tady teda? Proč jsem tady, oni mě volají? A víte, proč vás volají? No nevím. Vy vůbec nevíte, proč jste tady? Nevím, to nevím. Já jsem nic neprovedl. O uvalení vazby rozhodoval soud několik hodin. Ráno se dokonce spekulovalo o tom, jestli byla dodržena zákonná 48hodinová lhůta od jeho zadržení. Obviněný by tak musel být propuštěn na svobodu. Jsem nakonec závěru, že byla zachována, protože to opravdu byl kámen úrazu v nesesi, ale nicméně po vyžádání dalších zpráv od policie jsem dospěl závěru, že ten postup byl zákonný. Nakonec soud rozhodl o jeho vzetí do vazby a muž putoval do vazební věznice v Liberci. Důvodem byla obava z jeho útěku a že by mohl ohrozit veřejnost. Obviněn z trestného činu vraždy. K tragédii došlo v pátek večer. Oba muži se s největší pravděpodobností dobře znali a během osudného pátku se údajně osobně setkali. Podle informací deníku spolu měli popít v nedaleké restauraci. Kolem 21. hodiny pravděpodobně Rafael svoji oběť omráčil a živou zavřel do popelnice. Tu později zapálil. Tak samozřejmě to bude předmětem zkoumání soudní pitvy, ale zatím, co bylo ohledáno tělo, tak vše nasvědčuje tomu, že v tom kontejneru byl umístěn ještě živý člověk. Ne, neudělal jsem to. Tu jsem nevymýšlej. Vymýšlej si to. No. A vzpomínáte si, co jste dělal tu noc? Ne. Neudělal jsem nic špatného. Za trestný čin vraždy mu nyní hrozí trest odnětí svobody od 10 do 15 let. Deník Moje noviny.